Hello everybody, this is Hani here. Ahoj, zdravím všechny, tady je Hani. And we have with us Eva and Ladislav. A je tady s náma Eva a Vláďa. And I want to share with you a very, very urgent message. A chci se s vámi podělit o velmi závažnou zprávu. This is probably perhaps one of the most urgent messages that I have shared with you for a long time. Tohle je asi nejvíce urgentní, nejzávažnější zpráva, kterou jsem s vámi do dnešního dne sdílel. So I'm going to try to be to the point. Takže se pokusím být velmi věcný. As many of you know that we have pursuing and have developed a spiritual intelligence for a number of years now. Mnozí z vás již víte, že po několik let se usilujeme shromáždit duchovní zpravodajství a rozběhnout duchovní zpravodajství. And we knew that trouble is coming from Russia a number of years ago. A již před několika lety jsme si všimli, že z ruské strany přijde, nebo že se tam něco chystá a že něco nedobrého z jejich strany přijde. And we knew that the invasion is going to happen about 6 months ago. A zhruba před půl rokem už jsme jasně viděli, že se chystá invaze. And the other thing is that we also know what is fueling that spirit behind the invasion. A také víme, co jaký duch stojí za tou invazí, co posiluje takovéhle jednání. And we know in the spirit that the recent spiritual intelligence we're getting that this is not de-escalating, but it's actually escalating. A poslední zprávy, které získáváme z našeho duchovního zpravodajství, ukazují na to, že daná situace nebude utichat, ale naopak se eskaluje. And as you know, that we received a strategy as to how to respond in the spiritual realm to this war. Už jsme s vámi sdíleli to, nebo víte o tom, že jsme zaujali strategii, kterou jsme zvolili jako vhodnou, jak zastavit tuhle válku, nebo jak se proti ní postavit v duchovním světě. And the Lord showed me this song from the 70s that was called Peace Train. Byla to strategie přijatá skrze píseň, na kterou mě Bůh upozornil. Je to píseň ze 70. let, která se jmenuje Peace Train, vlak pokoje. Very beautiful, famous song on peace, world peace. Je to krásná píseň na téma světového míru. And as I understood it, the Lord showed me it's like bring nations like a train, cars in a train, and to compound the impact of the prayers. A pán mi skrze to ukázal, že máme přivést národy, pospojovat je jako kdyby ty vagóny ve vlaku a tím umocnit a shromáždit sílu, umocnit sílu tak, jako je silný vlak, když je rozjetý. And we got over 16 nations coming together. They stood together almost over 7 hours in prayer, in almost like a train, right after each other to pray for peace between Ukraine and Russia. A sešlo se nám více než 60 národů, kteří se modlili déle než 7 hodin a bylo to právě poskládáno, jako kdyby ten vlak, který se rozjel a byl naplněn pokojem a my jsme ho vyslali na Ukrajinu. Now, as you know that, you know, we do all these things by faith. A jak víte, tak všechny věci, které děláme, tak děláme vírou. And sometimes you do things and you don't see immediate results. A někdy děláme věci, u kterých nevidíme výsledky hned v tu danou chvíli. And then you wonder, you know, what's the point? A tak si občas člověk může říkat, no a k čemu to vlastně všechno je? Is anything working? Funguje to vůbec? And then until God speaks again.
Až do chvíle, kdy Bůh znova promluví. And sometimes God speaks in just in the last minute it feels, you know. A někdy se zdá, že Bůh promluví akorát tak na poslední chvíli. And as we began to see in spiritual intelligence that the conflict is not de-escalating but escalating with the potential and risk of even nuclear weapons and global conflict. A tak jak jsme viděli během prozkoumávání naší duchovního zpravodajství, že ten konflikt nemá tendenci se snížit, ale naopak eskalovat, a viděli jsme dokonce i konflikty nukleární povahy. So we decided to do another form of the peace train, which we call it the solemn assembly, like in George chapter 1, verse 14. A tak jsme se rozhodli, že uděláme ještě další podobnou akci, jako byl vlak pokoje. Tentokrát je to třídenní svaté shromáždění na základě knihy Joela, kapitola 1, verš 14. Which is a three-day solemn assembly to come and stand before God and cry out to God for the war to stop and peace established. Je to třídenní svaté shromáždění, kde se chceme shromáždit před Boží tváří a volat k němu za to, aby ta válka skončila, aby se zastavila a byl ustanoven příměří. And we are in the thick of all the preparation now. Teď momentálně probíhají v plnou parou, v plné síle přípravy. And then I just hear news of this powerful dream that Ladia has just received a couple of days ago. A teď uprostřed toho všeho, co uprostřed těch všech příprav, jsme dostali zprávu o tom, co se Vláďovi před pár dny zdálo. That was not just an encouragement, it's like God is saying, you are on the right track, you have the right strategy, just keep on going. A to nebyl to zpráva povzbuzení, ale byla to zpráva vyloženě posilnění, kdy Bůh nám říká, jste na správné cestě, děláte to dobře, pokračujte, funguje to. And so I would like just, you know, Vladia, please take a moment and just share the dream. It's such a powerful dream that is just God confirming this is the right thing to do right now. It's, you know, our assignment to bring the nations together in a train-like of thing. Tak Vládě, jestli by si nám mohl, prosím tě, ten sen říct, aby jsme věděli, co nám Bůh říká, že tohle to, co se teď děje, je správná strategie, že ten vlak, který jsme vyslali, tak skutečně dělá svoji práci. Mm-hmm. Tak vlastně to bylo jenom takový velmi, velmi krátký sen. Já jsem si šel po dopolední mši, jsem si šel chvilku lehnout, odpočnout, abych se ještě předtím, než budu zase mít mši odpoledne, a když už jsem měl tak jako, už jsem se měl skoro zbudit, tak najednou jsem měl takový spíš obraz, než nějaký dlouhý sen, obraz jak... So this dream was very short and very pointy, and it was after I napped a little bit after the afternoon, after the mess, I went to sleep for a bit, and it was very clear short message. Mm-hmm. A najednou jsem viděl, jak prostě vlak honí medvěda po lese. I suddenly saw a train chasing after a bear running through the woods. Prostě medvěd utíkal a teď zahnul doprava, vlak odbočil doprava, vlak zahnul doprava. Medvěd to zahnul doleva, vlak zahnul doleva. Ani ten vlak neměl žádný koleje asi. Basically the bear was running through the woods and turned to the right, and then the train chasing after him turned to the right. The bear turned to the left, so the train turned to the left and was chasing the bear, and it seemed that the train didn't have train tracks, that it was freely moving. Takže takhle to a potom najednou ten medvěd jako vyběh z lesa a tam byl takový kousek zelený trávy. A za tou trávou bylo vidět, že tam je nějaký jezero nebo rybník, prostě taková klidná hladina. A ten medvěd suddenly the bear ran out from the forest and he saw a meadow, and behind the meadow there was a peaceful lake or body of water.
A ten medvěd prostě přeběh tu trávu a skočil do té vody a ztratil se tam úplně tak, jako když se hodí kostka cukru do kafe. And the bear ran through the meadow and jumped into the water and disappeared in the water as if you drop a cube of sugar into a coffee and it completely dissolves or disappears. Mm. A na trávě zůstaly jenom takový, jako kdyby ten vlak projel trávou, takový dvě čáry, ale ten vlak už tam vůbec nebyl prostě a tím to skončilo. And the only thing I saw the last scene was trail after the train on the meadow, yet the train was not there. It was just two lines of the train track on the meadow, and that was the end of the dream. K té hladině vody, no? Wow. No, pak jsem se probudil teda, vlastně jsem si říkal, co to je za hloupej sen, teď to... A pak teprve, až když jsem se probudil, tak jsem si uvědomil, vzpomněl jsem si na ten peace train a na tohle to všechno, co s tím souvisí. And when I woke up, I was puzzled and I was thinking, what a stupid dream, what is it? And then I realized, oh, wait a minute, this is connected to the peace train, that is what it is about. Wow. And I mean, this is just, guys, if maybe some of you don't know us as much as others, but we really pay attention to dreams because throughout history of mankind and throughout history of church, God gave divine encouragement, divine guidance, divine warning through dreams. Někteří z vás nás znáte lépe, někteří z vás nás znáte méně a chci, abyste věděli, že věnujeme velikou pozornost snům z toho důvodu, že Bůh vždycky mluvil skrze sny, ať už to bylo v historii jeho národa, v historii lidstva, v historii církve. Bůh skrze sny ukazoval lidem svoje nasměrování i svoje varování a svý povzbuzení. And you know, in the Bible, from beginning to end, it's full of dreams. A když pročítáte Bibli, tak vidíte od začátku až do konce, že je plná snů. So we began to pay attention to our dreams and other people's dreams and document them and pray over them and you know, interpret them. A to je důvod, proč jsme začali věnovat pozornost svým vlastním snům, snům druhých lidí. Začali jsme se nad nimi modlit, vykládat je, věnujeme jim prostě pozornost. But this dream, it is so powerful. It's, you know, if you don't understand the meaning, you know, it's kind of recognized in Europe that Russia, the bear, the symbol of the bear represents Russia. A tenhle ten sen je velmi silný. Pokud někteří z vás nejste obeznámeni se symbolikou, tak speciálně v Evropě Rusko je symbolizováno medvědem. So in this particular dream and in the context of what's going on in, you know, these days with the Russian invasion. Takže speciálně v těchto dnech a v tom, co se právě teď děje, kdy Rusko zaútočilo na Ukrajinu. And this is an encouragement and a confirmation from God that, you know, this peace train carries so much power to dissolve this conflict that, you know, represented this war, this invasion, this that's coming with, you know, represented in the bear. Tak právě v téhle době toho konfliktu je ten sen tak silný a silným pozbuzením, a protože ten vlak pokoje má takovou sílu vyhnat a zahnat toho medvěda a vlastně ho úplně rozpustit a úplně ho rozpustit. So I mean, I don't know about you, but I have seen God speak in dreams in so many different ways. And when we respond by faith to God's instructions, we can change history. We can change the course of, you know, of nations. Nevím, jak vy, ale já jsem rozhodně viděl mnoho instrukcí, mnoho silných snů, kdy Bůh dával lidem
instrukce, jak co mají udělat. A pokud vírou zareagujeme na to, co nám Bůh říká, tak doslova můžeme změnit historii, kurz i kurz národa můžeme změnit skrze Boží instrukci, na kterou reagujeme vírou. So I really want to urge you. Že já vás skutečně pozbuzuju a urguju na vás. Come and stand with us. Přijďte a postavte se společně s námi. As you know, in the peace train, in the solemn assembly. V tomhle vlaku pokoje, v tomhle svatém shromáždění. Já bych to měl ještě takový dodatek, jestli můžu. Já jsem před chvilkou mluvil s Richardem Kavanem. I would just add a little bit to it if I can, because I just spoke with Richard Kavan a few minutes ago. A on samozřejmě ten sen znal, protože už si to přečet, a on říkal, že tak se nad tím modlil a že vlastně vnímal to, že ten medvěd není nějaká konkrétní osoba nebo někdo, ale že to je prostě ten duch toho zla, který to tam všechno způsobuje. And he just told me that as he prayed over the dream, as he read the dream, he said that that he doesn't feel that the bear is a particular person, but it is the spirit of evil that is causing the war. A Petr Šimer ještě k tomu, ten to přirovnal k tomu snu, když Ježíš vyhnal toho zlého ducha z toho posedlého člověka. A on se vrhnul do prasata, a prasata skočili do rybníka, do toho jezera, tak vlastně to je taková silná paralela, kterou se můžeme dívat. And also Peter Shimmer, he saw the parallel in Jesus' story when he cast out the demons from the possessed man into the pigs, and the pigs ran into the body of water. So we can see the very similar picture in the dream. Yeah, that's right on. That's right on what Ricardo and Peter Shimmer have shared. Yeah, that's right on. Úplně přesně, to je výborné porozumění, přesně to, co Richard říká, i to, co řekl Petr, to je přesně, dobře vyjádřené. So what we need right now is that we stand together. So I really urge you to consider coming to Prague, standing with us, or if you cannot, we're going to have a Zoom. You can stand with us in person or virtually. Takže to, co teď potřebujeme, je, aby jsme se postavili společně. Zveme vás a já vás orguji, abyste přijeli do Prahy, abyste přijeli stát společně s námi osobně. Vy, kteří nemůžete přijet osobně, tak budeme mít k dispozici Zoom, budeme vysílat online. Come and represent your nation to form that peace train, to chase that bear off this planet. Takže přijďte osobně, přijďte reprezentovat svůj národ, přijďte reprezentovat svoje město. Pojďme společně se postavit a vyhnat tohoto medvěda pryč z planety Země. So just below here this video you will find the link of how to participate and the times and all the details you will need. Tady pod videem uvidíte link, na který, když kliknete, tak se dozvíte všechny podrobnosti, místa, časy, všechno, co budete potřebovat. Thank you so much. Hope to see you in Prague. If not, hope to see you online. Takže moc děkuju, že jste nás si vyslechli. Doufám, že se uvidíme v Praze 21. až 23. dubna. A pokud ne osobně, tak online.